Tak já vás všechny zdravím a tentokrát nebudu povídat o bezpečnostních záležitostech a o různých odborných věcech, ale popovídám vám o něčem, co mě strašně baví, a to je rugby. A bude to postaveno na tom, že rugby je strašně zvláštní a výjimečný sport a v něm je schováno něco, co je vlastně kouzlo. A já se na něho snažím přijít, možná jsem na něho trošku přišel, možná na to přijdete vy, a to je to, že rugby je něco, co má v sobě vynikající týmovou spolupráci. Dneska je velmi těžké, když máte jakýkoliv tým v našem oboru IT, najít tři lidi, aby šli aspoň stejným směrem, ne jako, že by šli spolu, ale aspoň stejný směr. A v rugby 12 lidí běhá, dělá každý něco jiného a přesto to celý funguje a daří se jim to a navíc to ještě baví lidi. Tak tam něco musí být a právě potom bych si s váma chtěl popovídat a vlastně nějakým způsobem to trošku vysvětlit, co v tom vidím já a možná co v tom třeba můžete najít i vy. Rugby má spoustu variant, nebo respektive můj odborný název bych to nazval hry se šišatým míčem a oni se často pletou. A já budu mluvit o té variantě, která se jmenuje Rugby Union a to je ta nejklasičtější varianta rugby. Hraje se v 15 lidech, podle toho se pozná. A její důležitou vlastností, možná tou nejdůležitější vlastností je to, že se může nahrávat pouze dozadu. V americkém fotbalu, v rugby league, v australském fotbalu, což jsou další podobné hry, se může nahrávat i dopředu. Tady se může hrát jedině dozadu. To znamená, pokud chci dojít a položit ten míč tam na tu pětku, tak to musím dojít, musím to tam došlapat. Můžu sice kopat dopředu, ale to je nejisté, o tom se ještě budeme taky za chvilinku bavit. Takže je to specifická varianta rugby, je to ta nejpopulárnější a asi jste zaregistrovali, že právě probíhá mistrovství světa právě v tomhle rugby, takže to bude tak trošku i aktuální. Aby jsme mohli hrát rugby, tak potřebujeme hráče. Na rozdíl od jiných sportů, hráči mají přidělené své místo, svou specializaci, své uplatnění a je to dáno. Rugbysta si nemůže vybrat číslo, které bude mít na dresu, protože to určuje a pomáhá divákům vědět, kdo je kdo. Takže hráči těch je 15, takže od jedničky do osmičky jsou obránci. Poznáte je snadno podle toho, že jsou to většinou ty větší chlapy. A jejich úkolem je to, jak je tam takový ten mlín, když se přetlačují. Tak oni vlastně tvoří ten mlín těch 8 hráčů. První jsou rojníci, pak jsou druhá řada, třetí řada a vazač. Ale prostě to už jsou detaily, kterých já bohužel nemůžu mít tolik času. Ale je to podle toho se poznají. Jsou to většinou velcí chlapy, ta první řada jsou takový podsaditý, protože oni že tlačí v tom roji, v tom mlínu proti sobě. Ty další jsou vyšší, protože chytají ty míče a tak dále. Potom máme útočníky a ty, i na tom obrázku, který tam je vidět, jsou vidět, že se kreslí za obránci, protože se nahrává dozadu, že? Takže útočník musí být za obráncem, aby to dávalo smysl. To jsou ty rychlí, kteří běhají po tom hřišti a snaží se tu problém vyřešit. A aby to celé fungovalo, tak vlastně jsou tam dvě spojky. Jedna je mlýnová spojka, ta spojka za tu stranu těch obránců, to má 9. A pak je tam útoková spojka, to je 10, a to je takový ten hráč, který většinou rozehrává, nebo je to takový ten rozehrávač. A je tam speciální hráč, který se mi strašně líbí, a to je 15, a ten je všude, to je takový všudy bílek. On brání, útočí, a když je nějaký třeba rychlý protiútok, tak on je většinou ten, který jako se sejme toho člověka. A přitom za chvilku na druhé straně v útoku klidně položí tu 5, který vlastně zabuduje. Takže to je taková zvláštní, takový univerzál, který pomáhá v těch konkrétních věcech. Existuje tam velká specializace, ale ta specializace není postavená na tom, že bych si ze stejných lidí vybral, ale ty lidi jsou typově různý, že? Jsou to mohutní lidi, rychlí a tak dál. A to je právě na rugby taky skvělé, že se tam vlastně uplatní všichni. Takže to je o hráčích a vlastně, kdo tam je. V rugby hraje velkou roli náhoda. A to proto, že ten míč je šišatý. Je to potvora šišatá. Nevím, jestli to někdy viděli, měli jste to v ruce, nebo jste si s tím zkoušeli hrát. To skáče úplně kamkoliv. S vámi jsem si hledal, ale kdybyste se někdy s tím chtěli pobavit, tak je to celkem zajímavé cvičení z fyziky, jako jak to celý vlastně funguje. Tady jsem si z toho půjčil aspoň ten obrázek, na to teď nemáme čas. Protože to skáče opravdu kterýmkoliv směrem si vymyslíte a vlastně nedá se predikovat. Takže ono, když budete kopat dopředu, to můžete kopnout dopředu jako naslepo. Ne na hrát, ale můžete kopnout dopředu a třeba se ten míč doběhnout a chytit. Ale abyste to přesně kopli, dopadl tam chce a vpadl vám do ruky, to už je velké umění, umí to jenom pár lidí na světě a málo kdy se jim to ještě povede. Ale dělat to jde. Takže míč je tam důležitý. Já bych to přirovnal k tomu, co je teďka populární, jsou takové ty počítačové hry, kterým se říká PvPvE, tedy hry proti hráčům a proti prostředí. Takže to E je tam ten míč a další věci, to P je ten protivník.
Pravidla. Rugbyová pravidla jsou strašně složitá. A lidi, kteří, jako spousta lidí pravidla v rugby v podstatě nezná do detailu. Ani já si netroufám říct, a toto sleduji nějakou dobu, že bych znal všechny rugbyová pravidla. A má to nějaký důvody. Ne, že by to jako tajili, nebo že by ty pravidla byly špatně zpracované, ale v rugby jde OK hák. Tam prostě stačí jeden špatný pohyb a stane se to, že ten člověk ukončí tomu kariéru. Může mu opravdu vážně ublížit. Takže ta tíha na tu bezpečnost je tak velká, že oni ty pravidla pravidelně každý rok mění. A to ne jako kosmeticky, ale opravdu upravují tak, aby ta hra byla bezpečná, aby byla zajímavá, napínavá, aby se tam něco dělo a plynula. Mimochodem, když jsem se díval na rugbyová pravidla, je to poměrně tlustý PDF soubor, já se mají stanou, když tak ho můžu ukázat, a přišlo mi to jako jeden z nejlepších dokumentů, který jsem viděl vizi a misi nějaké firmy, jako nějaké organizace. Je tam vysvětleno, proč se to dělá a tak dále. Moc povedený dokument, určitě pro inspiraci, pokud jste něco takového sepisovali, by bylo celkem zajímavý. Pravidla jsou postavená na tom, že jako je tam vysoká míra otevřenosti, respektu a pokory těch hráčů vůči sobě, protože všem je pro všechny je to vlastně nebezpečné, pro všechny je to komplikace. A potom moje oblíbená část, a skoro v každém zápase, ať hraje jakýkoliv tým, včetně mého oblíbeného Irska, tak vždycky fandím rozhodčí. Rugbyový rozhodčí je můj idol, a to proto, že je to nejdůležitější postava na tom hřišti a všichni to uznávají. Hráči, diváci, všichni. On to je vlastně dirigent toho zápasu. On má největší vliv na to, a dobří rozhodčí to se opravdu pozná, umí ten zápas udělat takový, aby byl zajímavý, bezpečný a spravedlivý. Protože ten rozhodčí není nepřítelem těch hráčů, ale on jim radí. Takže když ten hráč šahá do offsideu, tak mu řekne, nešahej na to, offside. On jim, neboje s těma hráčem, on těm hráčům pomáhá. On jim se snaží, se stará o to, aby ta hra byla plynula, aby se nepřerušovala každých 5 minut, nebo každou půl minutu, aby to tak bylo. Ta hra opravdu obíhá a je to zajímavé vidět. Co je důležité, rozhodčí má absolutní respekt. S rozhodčím se může bavit pouze kapitán družstva a oslovují ho zásadně ano pane. Takže jako tam rozhodčí je to, jako když se kouknu potom na fotbal a vidím ten hoj těch hráčů, jak jdou za tím rozhodčím a žou tam na něj a mluví na něj prostě, malém ho tam mlátěj. Tak potom podívejte někde na rugby a utišíte se, jak ty hráči prostě dvoumetrový chlapy, který jsou o dvě hlavy vyšší než ten rozhodčí, že to je normální chlap většinou, tak jako říkají, ano pane, rozumím, tu červenou kartu chápu. Protože rozhodčí je kapitán, dirigent a hlavní strůjce té hry. Rugby velmi rychle, aby tomu pomohlo, přijalo moderní technologie, to znamená technologie, jako jsou video rozhodčí a hlavně, co za další věc, která mě baví, rozhodčí má u sebe mikrofon a ten je trvale zapnutý. Takže vy slyšíte i v té televizi nebo i na tom stadionu, slyšíte, jak radí těm hráčům. A když se něco stane, tak ten rozhodčí si zavolá ty kapitány a řekne, rozhodl jsem tak a tak, uděláme to tak a tak, přesně tak, přesně vysvětlí a celý ten stadion to slyší. Není to žádný tajný, že by někdo tajil ty konkrétní informace a myslím, že jiné sporty by se o tom mohly učit, jak se to dělá. Už to takhle dělá v rugby 15 let aspoň. Má k sobě video rozhodčího, ten mu může poradit. Zažil jsem klidně situaci, že rozhodčí řekl, já jsem pětku neviděl, jako neviděl jsem ten bodový zisk, jsem neviděl, ale myslím si, že jako pak mu ten rozhodčí to ukázal, ten video rozhodčí mu to promítl na tu velkou tabuli, všichni to vidějí, on si říká, otoč mi to zleva, otoč mi to zprava, dohodli se na tom, říká se omlouvám, viděli jste všichni, že tam je ta pětka byla uznaná. Skvělá věc. Nedělnou součástí rugbyové kultury je něco, čemu se říká třetí poločas. Do dnešní doby, když to jsou profíci, kteří mají ohromné platy, vždycky po zápase si jdou sednout na pivo. Oba týmy, spolu, společně. Potom je velmi těžké jako někomu se snažit ublížit. Když víte, že si s ním potom budete sednout na pivo, že? Taky bych vám tady nikomu neublížil, když s ním za chvilku budeme na pivo. Že? Takže i to je důležité. A to vlastně bude velkou úctu k tomu soupeři a vlastně celkovému prostředí té komunitě. Ty hráči se znají a ty hráči nemají snahu si ubližovat, protože je to symetrické. Tak jak já ublížím někomu jinému, tak někdo jiný může ublížit mě. Jaké jsou z toho poučení? Už jsem skoro na konci času. Týmová spolupráce funguje na principu obětování, důvěry, respektu a pokory. Je tam potřeba velká potřeba specializace, ale zároveň ten tým musí spolu spolupracovat. Ty hráči, i když mají různou specializaci, tak musí spolu hrát tak, aby to celé klaplo. Je dokonce nebezpečné, pokud ty pravidla budou rigidní. Jakože ty pravidla se mění právě proto, aby ta hra byla čím dál bezpečnější. A potřebujete tam mít osvíceného rozhodčího.
A nejdůležitější slovo, které já vidím v tom, je právě otázka toho respektu. Vlastně to není nic, co byste nevěděli. Pravděpodobně všechny tyhle věci jste slyšeli, vás napadly, nebo není to žádná novinka. Ale přesto se někdy koukněte na rugby a zkuste tam najít třeba to, co jsem tam viděl já, nebo to, co tam vidíte vy. Podle mého názoru se tam máte šanci poučit. A mimo to, je pro nás geeky, pravidla jsou složitá, je tam ta fyzika, je tam spousta věcí. Koukání na rugby je prostě super zábava. A ještě jenom poděkování. Mám dvě teda. První je panu Ondřeji Sekorovi, ty obrázky, které tam byly, jsou od pana Ondřeje Sekory, to je ten autor, který tak bezvadně stvořil Frdu Mravence a přinesl v roce 1926 do Čech rugby a nakreslil ty pravidla. Tam to byly ty obrázky, možná si tam když tak najdete. A teda pak bych poděkoval mojí manželce, která mi umožnila, že můžu sledovat všechny ty zápasy mistrovství světa, samozřejmě jenom proto, že bych to tady mohl dneska přednášet. Zajisté chápete. Děkuji.